Nazdar všichni. Máme tady před sebou takovou hezkou zemičku. Řeknete si. Uvidíte ty hory. Teď ten horizont krásný. Jenže pravdou je, že jsme tady v Media Luna, což je obtížnost 5 z 5. Pustíme si úvodní video. A můžete zhodnotit sami, kde jsme. Intel on this guy is sketchy at best. The cartel and the Bolivians call him El Comandante. Age unknown, birthplace unknown, real name unknown. An officer in Unidad, Bolivia's military police, El Comandante made a name for himself hunting down rebels. The rebels had something of a foothold in Media Luna until El Comandante and Unidad arrived in force. It was a slaughter. Rumor has it our boy personally took a few scalps as souvenirs. On paper, he's a lieutenant colonel. In reality, he wields the kind of authority reserved for legends. And he's been using that authority to put Unidad to work for Santa Blanca. But the way he's been insinuating Unidad into the cartel's operation should make Sueño worry. If it were up to him, Sueño wouldn't work with anyone from Unidad. His problem is the rebels. You can't fight what you don't know. And if there's one thing El Comandante knows, it's the rebels. Without him, Media Luna would be in rebel-controlled territory. Like all good frenemies, Sueño keeps a close eye on El Comandante, careful never to let down his guard. Jinak řečeno, jsme v zemi Unidadu. Ještě stáhnu zvuk, protože jsem si ho zase, jsem to hrál bez kamery, tak zvýšil. Dohodíme někam sem, by mělo být v pohodě. A to, že tady převládá Unidad, si ukážeme za chvíli. Hned tady takhle za rohem doprava, jak tu mám natočenou kameru. A jak tam je ta zelená šipečka s tou misí, s těma zásobama. Tak je tam šílený obležení Unidadu a už dvakrát mě to failnulo vlastně celou misi. Je to tam opravdu hardcore. Drone is airborne. Sniper out there. Got another tango. Že fakt není na co se tam těšit. I got a third target. Je to samý sniper. Je to ještě všechno označit. Bude to lepší. Tak a to bychom měli mít všechny, už tam není žádná taková ta mlha fialová. Hodíme sniperku, jo, tohle vám ještě musím ukázat. ATIčko to jsem získal za kamerou. Podíváme se na to, to má obrovské poškození, když se podíváte kolem půlky poškození. A fakt auto tím sundáte normálně, že vybouchne na dvě rany. Tady je lehký kulomet, má oproti tomu daleko menší poškození. A ještě to je s tlumičem a tlumiče už mám daný z dovedností, že neubírají poškození. Že to opravdová sada, tady ta zbraň. Rozdělíme úkoly. Tam toho si vem, tam toho si vem. Většina už je zaměřená. Tak ho ber, dělej. Trvá ti to. Tady ta sniperka tomu mrtvoji musí urvat hlavu. Že to je fakt něco, to je síla. Tak rychle, už ho zaměř. Bože, to trvá. Say the word. OK. That's one down. They're on alert. We're good. Máme to. A teď musíme... Teď mi zavolat posily. Dobrý. Nestih to.
Sme v suchu. Signální pistole, máme vylepšení. Když řekl, že tam jsou plus 2, díval jsem se, tam budou plus 2 náboje do ty signální pistole. Že krásný, aspoň že tak. Ve zkušenosti se hodí vždycky. These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels. What do you need? I just spotted four suspicious-looking Yankees roaming about below me. Can you get up on the ridge and check them out? What do you mean suspicious? You wouldn't call four Americanos dressed in camouflage and waving around guns suspicious. Sounds like tourists to me. Sure are a lot of lights. Put your thumbs out of your cowardly asses and hustle over to the location I'm sending you. Pronto, or I'll be sure to tell El Trino what kind of lazy fuck-ups you guys happen to be. Man, some people just can't take a joke. Rychle, radši pryč. Tak ještě si tady sletíme pro tuhle medaili. To je, že je tam 100% zvýšení účinnosti, když označujete dronem. Takže stačí jenom naměřit na tu oblast a většina se označí sama těch borců. A tady hned vás zaměřují rakety z těch měst. Je strašně otravný, když letíte v té helikoptéře. No, jsem zvědavý, do kterého města vlezem teďka, jestli to bude taky taková hrůza, bude to plný těch jednotek Unidadu, nebo jestli to bude v pohodě. A jako tady je to fakt děsivý. Do hajzlu. To si děláte prdel, ne? Ty vole, tady vidíte, to je fakt hrozný. Tady ta zem. To je, já mám normálně z toho chutí tady udělat ty mise a vyčistit to, ať jsme tady bez týhletý osiny v zadku. To je fakt něco. Je to hrůza. Tak musíme nějak tady zeskákat, zeslidovat dolů pro tu medaili. A doufám, že se nám to povede, že tady zase někam nezahučím a nezdechnu. Což by bylo celkem smutný, tady v té provincii jsem zdechl už tolikrát jako nikde jinde dohromady. Takže nevím, no. Dává mě to celkem slušně zabrat. Ty vole, no to ne. To je zlej sen. A teď tady budem čekat, než dojde čas. Protože se k nám ti... osly nedostanou. No to snad není pravda. Hej, on se k nám dostal, co to je za hekra, ty seš borec aspoň. Ty vole, to jsem nečekal. A zkusím do té řeky padnout, třeba to vyjde. Tak to je zlý. Ovno do řeky, ale... Kus od řeky. Jsem si namlel budku. A tak já jsem asi zapomněl, tady je dobrý to, že... Oni vás ti vaši spolubojovníci oživí celkem rychle. Nebudem provokovat radši. Jak celkem dlouho přebíjí ta snajperka, ale zase si myslím, že za to, jaký silný damage to dává, tak se to dá. No mel si jak chceš.
Nasce dobro to medaljem. Výborný, podíváme se, co ta medaile dělá. Je to tady. Vlastně současná hodnost. Máme teď nevím přesně kolik. Jestli se to sčítá, jestli máme jakože 120% plus 100. No je to možný. Komunikačních prostředků máme hodně, bodů máme 9, tak si dáme tady ten za 5. No a máme vlastně úplně maximum, co jde i s tou medailí. No tak, teď to můžeme někde otestovat. Jaký to je a jestli to stojí za to nebo ne. Ale to prvně musíme vyjet tady z toho bohem zapomenutého místa. Protože jinak nic se zmůže nikde okolo. Zajímavý tokánky jakoby nebo... propady v té vodě. Ale, co to tady máme? Tady je nějaká zbraň, že jo? ACR-ko, tak sice to asi používat nebudeme. Ale... proč bychom si to nemohli vzít, že jo? Radši zalehneme. Alarm over here. Got another tank. Spotted one with submachine guns. I got another. That's 5. Generator spotted. We want to shut off the power. Sniper, top of the tower. Tak jako celkem je to účinný. That's 10 targets. Celkem dost. Abych pravdu řekl. To naskakuje hnedka. Sniper up in the tower. No, necháme drona odpočnout. Reinforcements won't be flying in. Down, you're giving yourself away. Roger, let me get into position. Move into a better position. Target acquired. Copy that. Eyes on the target. Moving. Good to go. Tam jest niż o zamierzy. Má. Využijeme hezky. Tenemos fuerzas hostiles en el área. Preparen el ataque. Yo, el weapon pulled up. A zas už jsme v prdeli, protože po nás jde hlídka Unidadu. A musím teda říct, že jsou opravdu silní. To je stačí jenom pár ran. Celkem účinně vás dokážou zrušit.
daleko intenzívnej než ti z kartelu. Celkem kurva hustá atmosféra. Jsme jasný. Jako tady ta provincie mě fakt pije krev úplně totálně. To je osina v zřití. V zadnici v řití. To strašně otravný, jak se tam okamžitě berou hnedka ty unidacky jednotky. Tell me where. There, to strašná otrava. Sniper, top of the tower. Hey, a new Nidad soldier. We got him. Sniper up in the tower. Tak, to bychom měli. Jako... Částečně se to vyčistí dá hezky, ale... Deploying drone. I got a target carrying submachine guns. They got alarms rigged up. Here's target number 5. Just spotted one with submachine guns. I got a target carrying submachine guns. There's another one. That's 10. No, to máme všechny už označení. That's the alarms. Reinforcements won't be flying in. Roger that. Moving. Moving to a good sight line. Roger. Moving to a better position. Got the target. Ready to fire. Got him. Stop. Fucking hell. A zas, ty vole. I'm shooting these fuckers. Tak to bylo zase ale na druhou stranu pěkný. Copy. Target marked.
just did. Here. Ako co teď vypadá tak, co sledujú? Že nejúčinnější bude vystřílet takový tábory z dálky, aby na vás nemohli a potom si tam jenom dojít do toho tábora. To se jako zatím jeví, že to bude nejúčinnější. Já to jsem zvědavý teďka, co to udělá, když vlezem do toho tábora. Aha. Tak to je úplný luxus, vy vlezete do tábora a ono vám to akorát oddělá to pronásledování, že jste hlídku se třásli. Tak to je, řekl bych, hodně luxusní. A takhle budu muset dělat asi všechny. Všechny tady ty stanoviště Unidadu. Protože jinak je to fakt hrozná otrava. Vezmeme dokument. Picking off a couple of troops, making the soldiers chase them a little ways, then picking off a couple more. Two or three rifles can do a lot of damage that way, especially in terrain as rough as this. Those hombres who don't get shot get beat up by the landscape. You know, Unidad might be looking rough right now, but I don't see these rebels reaching any kind of victory without a little bit of conventional warfare. It'd be nice if the U.S. could step in and lend a hand, but these days it takes a lot for America to put boots on the ground. It'll take theater. Something really dramatic with an all-star cast. If something like that happened, something that could get the attention of the news crews, then you might see some American troops in Bolivia. A tady se koukám. Jsme mohli dát časem tady to zvýšení odolnosti týmu. Tady tyhle máme oba. Nemáme tam sice bod dovednosti, ale už tam máme hvězdu. Sebranou medaili. No, tohle to vypadá celkem fajnově. Musíme to dát. A rovnou si to vložíme do výbavy a podíváme se, jak se to teda používá vlastně. Jo, normálně levý tlačítko dát, mělo by to teda něco upravit. Fuck man. To vypadá celkem slušně. No a my teda chceme sem? Nebo aspoň já chci tam. A tady je 5 novednostních bodů. No, půjdeme si prvně tady pro tu misi, já vám chci ukázat. To městečko. No, městečko. Oni by si tam mohli založit vesničku. Jenom sám Unidad. S tím, kolik to tam má
obyvatel této příslušnosti. Helicopter incoming. Víme se dostat tady k tomu nákladu. Ale fakt. To mě teď tak štve. Oni jsou hrozně silní a jsou všude. Máte fakt jak švába. Hned mě sundali aj druhá. To byla hlavička, bych tak řekl. Jsme měli. Byla do hlavy tam padla, my jsme si pěkně dobrali. Náš kulomet doplná. Teď tohle jste vykastrovali. Food secure. The rebels can send a team in later to retrieve it. Celých 5000. Tak to je hodně slušný. Jsem... Znám se ani nedoufám. A co nám teď zbývá? Vezmeme si... Tady to vozítko Santa Blanky. A jedeme teda nahoru. Já vám ukážu to stanoviště. Tak se sami zvažte, pokud máte tuto hru, tak moc se budete těšit na tuhle tu provinci. Protože je to fakt místama a chvílema hodně velká osina v první. Ale zase to kompenzuje to krásný prostředí, co to má. To jen tak nevidí. Myslím si, že to je jedna z těch hezkých lokací. A super je, že když takhle jedete, tak vás neberou. Vás nějak se nesnaží sundat nebo to hned. To se mě celkem líbí. Tady když tak už takticky nastavím. Podminujem to ještě. Jo. Placing a mine over here. Aby se neřeklo teda. A doufám, že ti mají na chvíli. Hey, we're good. Wait, let me place a mine. Odkloníme. Odkloníme ty vojáky a ty hlídky, které budou přijíždět, když se nám to náhodou nepovede.
A stihneme pobrat všecko, co je tady důležité. Spotted one with submachine guns. I'm spotting another tango. Sniper, top of the tower. Damn, these guys got mortars. Eyes on a Jenny. Want to shut off their lights? I got eyes on an HVT. I got another. That's five. Target spotted. I got a target carrying submachine guns. Sniper up in the tower. I'm moving to position. I need to get to a better position. Target acquired. Target acquired. Shit, I gotta find a good position. Ready. Call the shot. Omlouvám, jsem se tak soustředil, že jsem zapomněl komentář. Protože ono na jednu stranu mě tady strašně baví to plánování, a na druhou stranu je strašně na prd. Vy se s tím plánujete jak blbý. A potom kvůli nějaký malý chybce se vám ta snaha celá podělá. To je snad to nejhorší, co se vám může stát. Není to moc příjemný. Sniper, top of the tower. Zaletíme si na zpátek radši, ať nás neodhalí. Že předtím nezačneme nějakou misi. To bude zřejmě v té boudě nějaký voják, ale toho teď asi nedostaneme. Aby jsme ho nějak označili. Zkusíme to, zkusíme to. Dostav se kam. Cool. Reinforcements won't be flying in anytime soon. We got the alarms. Fuck it. Two grunts. Back it up. They're gonna see you. Roger, target acquired. Tak, to vypadá a jinak je neskoro. I need a better position. Shit, I gotta find a good position. Ready, call the shot. That's one down. No, tak uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne, protože zatím máme všechno v pohodě. Tím jsme pořád neodhalení. A už tam zbývá jenom malej kousíček.
dělá, jsem se úplně ulekl. Got another tango. Se tady objevil od níky. Ale sakra. I'm moving to position. I need to get to a better position. Target acquired. Target marked. Lost visual on the target. That guy's history. Máme to. Máme to celý prázdný. Vyčistili jsme to od Unidadu. Myslím, že je hodně veliký úspěch. Jenom pobereme všechno, odletíme s tím vrtulníkem a teď zapíchneme naši dnešní úspěšnou misi. Celou epizodu. Já jsem ani nedoufal, že by to takhle dopadlo. Po tom, co jsem to sám dvakrát zkoušel a dvakrát failnul. Mě to upřímně fakt překvapilo. Tak jsme si s tím teď to poradili. Got the location of a dead one right here. Ale to je jenom dobře, já si neskežu. Vůbec, to vůbec. Jen tak dál, jsem rád za to, jak to dopadlo. Kdy ještě akorát někde máme, tuším. Nepobraný zásoby. Jedny tady, jedny budou teda asi nahoře. Jo. Přesně tak. No a další budou tady někde vzadu. Tady za barikádou. Někde. Somewhere over. Tak. Můžeme zkusit dobrat munici, protože nám někde trochu chyběla, ale nebylo to tolik. No a teď už si jdeme pro ten náš vrtulník a odletět s ním, aby jsme dostali body. I got it, I'll fly. To je zač za body? A to uvidíme. Tam doletíme. Teď jenom doufám, že nás nezestřelí tady s tím. Nikde. Do prdele, do prdele, do prdele, ne! To si děláte prdel! To snad nemyslí vážně. Člověk se tak těžce sere s tím, aby ho pak kreténi zestřeli. Já musím zkusit. Jak to tady funguje? Jestli máte letět spíš níž? A nebo jestli vyletět co nejvýš a potom až teprve se rozletět jako do strany, někam dopředu, dozadu, do boku. No takže teď na to kašlem. A tady si dáme konec této epizody. Děkuju vám za sledování, doufám, že se video líbilo. Můžete dát vědět zpětnou vazbu, podpořit lajkem, komentem, jakkoliv. A já vám přeju hezký sledování třeba u jiný nebo další části. Takže se mějte hezky a čau.